a připravte se! Pozor! A veteráni z Dobrovice mají vyběhnuto, já pevně doufám, že tady v Dobrovičanech mají své fanoušky. A že pouzvoníte. I oni si volnají kalinku. Nebyla úplně voda, až teď se povedlo. Tak dopředu bylo vyběhnuto úplně luxusně.
divoký plamenek a tu... Samozřejmě na hasičku, jak jinak? Všem vypadá, že je spojený, trošku mluvíme na spoji samic, ale vodu máme. Dopředu je nataženo, teď jenom rychle se cvikno vprostřed. Spojevská samic tam běží pomoc, samozřejmě, to je tady na této soutěží. Podstatný, teď je všechno v pořádku, můžeme stříkat do prostředního terče, ten byl sražen. Hodně dobrým čase, od toho výstříku a teď jenom rychle napojit. Holky nám ještě pořád napojujou. Nedaří se. Nalevo máme sraženo. A teď už je napravo, 57,28. Vše v pořádku, můžeme startovat, muži ze studené loučky. Závodníci na místa, připravte se! Pozor! Loučka jezdí na Eldorado. Voda je nalitá, cestuje za 12 hodin. Hlásí nejrychlejší voda. Přijdeme do terče, to se povedlo za 18. Tak teď jenom rychle na politicečka, bude to hodně dobrý čas. Napravo už je sraženo. A už jsme se přes 30. Až teď se to povedlo. 30,54, to je nádherný čas. Ale pojďte, napravo bylo sraženo za 25,04.